Kubo napínavý zápas, rozhodli ho nájezdy, poslední 60 minut vyrovnaná obrovská bitva, jak se ten zápas dá zhodnotit? No, tak my jsme věděli, že to bude těžký, že vlastně v sezóně jsme s nima doma, jsme s nima hráli o gol, u nich jsme prohráli, takže jsme věděli, že to bude těžký zápas. Že mají tam prostě tu dobrou první lineu, třetina Endál, jsou prostě nepříjemní. A naštěstí to vyšlo, no. Naštěstí to vyšlo, že super, vedeme 1-0, to jsme chtěli, to je fajn. V době, kdy jste se tam dostávali do tlaku, tak přišel takový nevídaný gol, zrovna jste u toho byl vy? No, a já nevím, kdy to budou teda pouštět, ale to asi zhodnotím jenom, že bych se asi posral z toho, ne? Ale no, nevím, co to říct, no, to ještě se mi to nikdy nestalo a doufám, že už se mi to nikdy nestane, tak ano. A ve zkratce popsat oba nájezdy? No, tak první jsem vlastně jsem jel a ani jsem nechtěl dělat do backendu blafák, ale on tam nechal teda hodně místa. Tak jsem to zkusil a vyšlo to a druhý nájezd jsem taky nějak, jsem ještě úplně jsem nebyl rozhodlej, ale už to vypadalo, že tam je i trošku to připravený, tak jsem zkusil do forehandu a vyšlo to naštěstí. Co pozitivního si z toho utkání vyjímá bodu vzít? Já si myslím, že všechno. Nasazení, týmovou práci, Klesťa super výkon, týmový výkon. Možná asi jediný co, tak jsme dali 5-3 gól, ale jinak všechno prostě asi fakt super. Prostě týmový výkon, byla to dřina, ale to jsou zápasy playoff.